A opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Kingdom Two Crowns. Máme zde naloveno. Máme zde něco naloveno. My jsme úplně totálně bez peněz. Ale jako maximálně bez peněz. My máme dva zlaťáky normálně. I tenhle stavař... I tenhle stavař je stejně bohatý jako my. Tak, a co my jsme to tady dělali? Máme nějaký... Ne, tebe, o tebe nic nechci. Ne, dej to sem. Nech si to, hele, jo, nech si... No, už to nechce. Už jde domů, už utíká. Už se stmívá, on nechce být venku. Ne, on to investuje. Dobrá, investuj to. Tak, My jsme tady upgradeovali teda ty... My jsme tady minule dělali pokusy s hermitama. Takže tak nějak jako už chápeme, už víme, už nám to docvakává. Ano, konečně. Tak, zde naše hlavní lovné území vypadá, že by mohlo... být docela výdělečné. Něco jsme tady... vydělali, našetřili. A... Tady je ten portál... poměrně blízko, jo. Aha, zrovna máme unavenýho jelena, to je skvělý. To jsem potřeboval. To jsem hrozně potřeboval, ne... Pojď, dělej, odfrkni si. A, dělej, pojď. A, jdeme, tak. Přemýšlím, jestli zničíme ten portál. Nějakej. Jako zase na druhou stranu, proč ne, že? Proč ne? Tak, kopíníci už běží na pozice. Hoši, jestli jdete pozdě normálně, tak vám zkrátím kopí. Tak, připravte se. To se mi líbí, ta mechanika s nima nová. Ten nápad přidat jakoby novou jednotku. To je fajn. Hele, ještěrka se jde schovat. Ještěrka se jde schovat. On nevydrží moc dlouho, ten kopíník. Oni moc dlouho nevydržej, to je docela blbé. Při takovýmhle jakoby už silnějším útoku. Mají docela problém. Mně přijdou? Mně přijde, že ty lodě jsou čím dál tím dražší. Tak, pojďme tady zaplatit nějaký dva další. A hele, hned Karelovi, to je šikula. Jak doběhli zpátky. Tyjo, těch peněz tam máme, nasyslených. Těch peněz, co tam máme, nasyslených. Dobrá. Kolik by si můžeme vzít rytířů sebou? Dva, nebo jenom jednoho? No. Možná tři až, ne? Teoreticky. Záleží teda, kolik si toho vejde na tu loď, ale... jde o to, že my je musíme jakoby vyslat, že? Na tu stranu. A... vyslat je můžeme... nebo rytířů můžeme mít tady jednoho, díky tomuhle. Díky ty věži. A dva díky tomuhle. Jo. A nalevo máme rytíře starý, co jsme si přivezli. Napravo máme rytíře nový, díky té věži. A... uvidíme. Já přemýšlím, jestli ničit ten portál, jestli to má nějaký smysl, význam. D
Pojďme to zkusit, proč ne, hele. Proč ne, můžeme to vyzkoušet. Nakoupíme lučišníky teda ještě. Jednoho lučišníka a jednoho rytíře. Tak. Ta loď pojede kam? Dá se to poznat? Doleva pojede? Je namířená doleva? Vypadá to tak. Tak jsem měl spíš koupit vlevo ty rytíře. To jsem teda měl. To vám teda povím. No stejně koupíme ještě vlevo. Ono to stejně žádný jako extra vliv asi mít nebude. To zničení toho portálu. Předpokládám. Máme plnou peněženku. Máme plnou peněženku. Musí za něco utratit. Za rytíře nějakýho. Tak, máme tady dva rytíře. On už se smívá, ale to... Necháme to na příště. Jo, ostrostřelec. Hele, ale mohl bys to taky sbírat, ty střelče. Nenechává tady ty zlaťáky. Bankéř už není venku, co? Ne, bankéř už je... Ne, no tak... Hele, tak... Narekrutujeme ještě jednoho. Tři utratí prachy. Pal. To jsou útoky. Co útoky? To je obrana skvělá. Pojďme koupit rytíře. Koupit rytíře vlevo. Protože půjdeme doleva pak taky, ale... Abych se zbavil těch peněz hlavně nějakých. Pojďme ale zautočit napravo. Taková výměna peněz tady probíhá teďka brutální. Utok! Já nevím, kde mám... Jiný tábor mám asi vlevo, co? To je docela slabý. S těma táborama tady. By to chtělo tu babku pekařku, tu jsem si měl vzít sebou. Ona díky ní získáváte... lidi. A přiláká nové poddany. Tak. Že družina se blíží. 6 lučišníků. 2 rytíři. Portál se probudil. Teoreticky bychom to měli být schopni zničit poměrně rychlejc než minule. Tam to bylo na 2x nebo na 3x, že jo, ten portál. Na 3x myslím, že jsme to ničili. Teď máme dvojitou palebnou sílu, hlavně dvojitou i obranu, takže ty démoni nestíhají projít. A kdyby stihli, tak jsou tam dva rytíři, který nás obrání. Jo. Já jsem teda nepochopil zatím nějak jakoby tu smysl, ten smysl. Ten smysl tady tohodle všeho. V Kingdom původní a New Lands to bylo jasný, prostě vydrž co nejdíl, jo. Vydrž co nejdíl, postupně, je taková Tower Defense částečně hra. Postupně, auč. Nedávej mi to, vem si to zase zpátky. Zrovna ten kůň se zpomalí u něj a on vysype všechny mince. Postupně vlastně se ty síly
No on si to nevezme, že jo, už zpátky, jak to vyplivne jednou. No. Vem si to. Vem si to, dělej. Je nějaký bugnutej. Občas to vezme všechno najednou a občas... Má problém s těma mincema. No ne, ty síly se vždycky postupně zvedaly, nebo ty vlny byly silnější, silnější, postupně tam byly větší a větší potvory, silnější potvory, nový potvory a vlastně byl to vydrž co nejdíl. Jo. Jednoduchý princip, ale účinný. Teďka... Ne, máme moc peněz. Se tam drží, to je jedna mince úplně na krajíčku, to měšce. Teďka je to takový jakože... Ty vlny se nezvedají, nebo jenom minimálně, ta minimální změna oproti předchozím. A vlastně vy nemusíte ničit portál, abyste se dostali z ostrova. Tak dělej! Vy nemusíte ničit portál, abyste se dostali z ostrova. A... Takže co je smysl? Trefit se do tohle joudy. A hurá. Dobrá. To nebylo zase nic závratného, ta vlna. Zničení portálu nám vytvoří jako portál náš, kterým se můžeme nějakým způsobem přesouvat rychleji po mapě, ale... Tady taky v podstatě nic neproběhlo. No dobrá, no tak my spustíme loď, hele, zase na to prdíme. Máme tady tolik peněz, že nevím, co s nima. Já myslím, že ještě budu muset nechat tu loď, aby vyplula, že jo. Tak. Lidi se na to... Počkej, hoši, brzděte, jako brzděte. Oni už s tím už jedou, normálně. Oni už s tím jedou. Ne, zastavili se, dobře, v pořádku. Fuj. Už jsem myslel, jakože... My si musíme ještě, no, ještě naverbovat lučišníky vlastně. Protože oni můžou obsadit ty věže tam na tom. Takže tady co je za lučišníky? Za portálem. Teda za lučišníky, za tyhle ty chudáky. Pať. Nevím, hoši. Rychle ale jo, rychle. Loď nám vyplouvá za chvilku. Médio, tebe si vzít nemůžeme sebou asi. Nevím, jestli to jde brát z ostrovu na ostrov. Jako jde to ustájit, to jo. A není prostě cílem vždycky vybít ten celý ostrov? Jako to by teoreticky mohlo být, ale ta hra mi to nějak jako nedává najevo. Teoreticky bychom tady mohli zůstat, než vybijeme všechno, co tady je. Ale... Co z toho? Já se obávám, že nakonec by z toho stejně nic nebylo. Kdy musíme počkat na lučišníky. Jo, akorát tady máme kopený kopí, takže budeme mít kopíníka, ne lučišníka. To je výborný. Uvidíme. On možná ještě proběhne útok, takže z nějakého kopíníka se stane nezaměstnaný a vezme si luk. Hele, jinak je to teďka v podstatě jenom očekání. Tak hoši to zvládli domů včas. Hra je teda velice zlověstná hudba. A je doruda zbarven měsíc. Ale nic se neděje. Teda aspoň ne na téhle levý straně. Možná na pravý straně. Já jsem ještě přemýšlel koupit dalšího rytíře, ale já nemám ty lidi, který by se jim stali. Tady taky se nic nedělo. No. Škoda, že nemůžete bourat věci. Mě jak napadá, jestli se můžete vracet vlastně jakoby na ten ostrov i
S tím, že tady zůstane... S tím, že to tady zůstane postavený. A dál to tady bude. Doufám, že ten lučišník půjde doleva. On nepůjde, on půjde doprava. Ne, jde doleva. Cool. Já bych... Počkej. Už víc nevezme. Jo, že bych mu to dal. On se nalodí. Aha. OK. Pojďme dát ještě. No, víc tady asi neuděláme. Takže... Jedeme. Ta loď se otočila! To je zrada! Počkej! Jak jakože mě to hnedka... Mě to hodilo hnedka na tu loď? Já myslím, že ona vypluje teprve ještě. A ono to už jako vyplulo, ale ono to furt zůstalo u nás. Ne, já jsem chtěl ještě poslat rytíře. A zrada. Sakra. To se nepovedlo? To se nepovedlo lehce. Tak to máme teďka teda pěkně chudou družinu. Tak teď si zahrajeme na asi hardcore mod. Tak, pojďte hoši. Stavařů máme dost, lučišníky potřebujeme. Hlavně ani peníze jsme nestihli vzít. Já myslím, že to tu loď jenom jako pošle dál. A my pak řekneme rytířům, hele, skočte na tu loď. A ono ne, mě to rovnou hodilo na tu loď. Ha! Zrada. Bez peněz. Jo, a ten lučišník má ty peníze. Kde je ten lučišník? Tomu jsme dali, svěřili část našeho... Ta hra s tím nepočítá! Zrada! Škoda, tak aspoň víme, že... Lučišníkům není radno. Přestaň mi střílet do palisády, ty hňupe. Není radno dávat zlaťáky. Máme tady tábor nějaký. Co to je? Je to strom. Divný strom. Napapáme se ještě. No. Je mi trošku obtížnější teda na tomhle ostrově asi. A hele, to máme dalšího hermita. Jo, děkuji Windows, že si mě ochránilo před hrozbami. Ano. To máme hermita, to je s tím rohem, ten dělá ty... nedělá on ty balisty, věže, nebo něco? Nevím, každopádně se k němu propracujeme asi. Někdy. Takže vpravo docela slabota. Vpravo docela jako velká slabota. Vpravo jenom hermit. Počkej, ještě mrkneme, kde máme farmy tady. Jestli máme nějakou poblíž. Přes farmama je to fakt... Yes. Nemáme farmy. OK. Takže pravá strana... Hej. Levá strana... Loď. A... Truhlo s diamantama. Jen by mě zajímalo, jestli když tam ta loď... Takhle, jako byla ještě na mém území, jestli kdybych vyslal ty... to je až tady ta farma? Jestli kdybych vyslal ty naše rytíře, jestli by oni šli na loď, nebo jestli by šli ničit ten... Ten portál. Já mám takový totiž neblahý pocit, že oni by šli ničit portál. Tady nic není ale. Tady ale jako fakt nic není. Ty tábory jsou čím dál tím dál. Aha. že by ta hra jaksi že musíte mít toho hermita, toho pekaře,
pozdějších ostrovech, protože ta hra posouvá ty tábory těch lidí čím dál tím dál a dál od vás. Protože předtím to bylo za jedním portálem, teď už je to za dvěma portály, nejbližší tábor. Tak to jsme trošku po tento. Jo, protože vlastně pak budete závislí už jenom na těch hermitech. Oni jedou s náma všichni, jenže my jsme o pekaře nebo pekařku nebo co to je zač přišli. Oni ji unesli. Jo, my furt nemáme prachy, ale... Zajímavé. Tady nejsou totiž žádný králíci ani, proto nemáme žádný prachy, takže to musíme vykácet a doufat, že to přežijeme. To bude zajímavé. Daval ten zlaťák, ty. Já vím, že ho máš. Ty máš dva, ale ty máš taky nějakej. Si na tebe počíhám pak. Jsem si možná měl nechat... Jo. Možná jsem si měl nechat ty zlaťáky. Na vykácení ještě tady těch stromů. No. To by bylo možná lepší. Tak pojď. Musíme tebe získat aspoň. Pojď. No. To bude na dlouho. Tak, se zastaví, musíme zase omámit. Hele, druhýho. Dobrá, a tebe taky. Tak pojď, tak jdeme. Ne, ale ten druhej, ten... Střelej na tohle, no, pal. Hurá, výborně, pojďte pokácet stromy. Tak. Tohle bude... Tedy náročné. Tak, ten má jeden zásah, takže ještě dva to chce. Dobrý. To byl možná headshot nebo něco. S lidma bude problém. Nejbližší tábor je za dvěma portály vlevo. A možná za dvěma portály vpravo, těžko říct. On se do něj netrefí. Pojď. Se nebyl schopen do něj trefit. Nic, nikdo nic nemá. Když si představím, kolik peněz jsme nechali v tom předchozím táboře. Plná banka peněz. Tolik rytířů, lučišníků, kopíníků, všeho. A jsme to opustili. Můžeme se vrátit? Hlavně tady nejsou ani žádný farmy, nic. No hlavně, že na nás neutočí, to je docela teďka jako... To je docela fajn. Pojď. Ale oni ještě lovit nebudou, ne? Ne, lovej, okej. Super. Takže, my musíme jet naverbovat ty lidičky hnedka teďka jet naverbovat ty lidičky, aby to stihli. Si úplně nejsem jistý, jestli to stihnou. Jo, paráda, jsme unavení, skvěle, to jsem potřeboval. Já věděl, že se musím nechat najíst, tady máme farmu. To by teoreticky mohlo být zabratelný, řekněme. A to bychom se museli rozšířit velmi daleko.
A tady nevidím žádnou věž nebo zeď nebo něco. Tady je věž, teda zeď, jinak nic. Zase už je unavený. Nažer se, dělej. Tak. Jeden portál, tady je to daleko, ty kráso. Hrozně daleko. Druhý portál a hned tady by měl být tábor. Skoro, hned. Až za mostem, výborně. Teď, hned. To upřímně nemají šanci nikdy snad dojít, jako. Třetí portál. A konec. Jop. Třetí portál a konec. No. Žádná truhla s penězma mimochodem. Jenom diamanty. A jo. Ale já mám takový pocit, že my jsme nahraný. Kvůli té pekařce. Nebo pekaři. Že jsme o něj přišli. Že nám ho sebrali. Nebo že jsem si ho nevzal sebou. Teď nevím. Jedno z toho. A díky tomu nebudeme moc získávat lidi. Takže se budou moc rozšířovat. Takže to bude polet. A to nevím, jako jestli to je vyhratelný teda z tohohle bodu nějak. Ti dva dost možná ani neprojdou. Takže jsme odkázáni víceméně jako na to, co máme. A vzhledem k tomu, že nám ta hra nabízí balisty. Teda hermita na balisty. Tak já mám takový pocit, že my budeme moc, nebo že na nás teďka budou útočit trošku jako ve větším stylu. Ale peníze máme už nějaký konečně. Začali lovit králíčky, tak to je fajn. V trošku jako větším stylu na nás budou útočit. To tak vidím. Můžeme postavit tu věž, to je, nám se bere lučišníka, že jo, který by byl schopen, no jasně, plejtvej penězma, proč ne. Nechci to, vem si to, nemám to kam dát. Lučišníka, který by byl schopen lovit. Bych to zainvestoval do tohohle, ale na to nemáme. Vzali si to? Nevzali si to. Zase spadne do vody. To můžu rovnou spláchnout do kanálu. Tak, dva lučištíci tady, dva lučištíci napravo. Tragédie. Hoši, musíte být ostrostřelci. Výborně. Méně výborně. Velice nevýborně. Trefil si spíš zeď, než toho nepřítele. Vy jim pomáháte, nebo co? No, už je lepší. OK. Jo. Takže to v podstatě dopadlo tak, že to ten démon vzdal a radši utekl. Už to nebavilo. Ho to přestalo bavit normálně. Démona to přestalo bavit. A tak se na to vykašlal. Jo, to je jako šipka vlastně, ne? Že to ukazuje, že to pojedeme doprava teda. Není to tak? Ale oni to přežili. Vy jste to přežili, jak jste to přežili? Neskutečný. To znamená, zainvestujeme do lučišníků. Postavíme tábor, lučišníky. Tak, jeden, druhý, tak, pojďte tady ještě vybourat ty stromy nějaký. Jo, a já už nemám zase žádný peníze, to jsou diamanty. No já potřebuji na hermita ale peníze, že jo. Ho vzít sebou, to znamená, máš dej mi nějaký prachy, dej mi kapesný, díky.
Stihneme toho Hermita? On je za prvním? Za prvním. To stihneme. Tady by měla být mítinka. Tady je hodně takový docela hustý les, to bychom mohli celý vykácet, tak tam by toho bylo dost. Na lov. Jen se obávám, kde na nás začnou chodit ty velký potvory, protože jestli máme možnost teďka stavit balisty, tak určitě začnou chodit. Raz, dva, tři, jasně. Počkej, tady máš. Ještě si to vezmeme. Tak. Hele, hoši, když už jste tady, pokračujte. Pokračujte ve skvělé práci. Jde vám to. Tak, ti jsou naverbovaný, to je krásný. Máte něco? Slabota, hoši, slabota. On se teda ještě pořádně nevytvořilo, ještě to pořádně nezarostlo. Bude chvilku trvat. Tak, už zdrháme domů, už na nás zase jdou. Joudu už to přestalo bavit. Se vozit. Tak pojď k nám do tábora, hele. Je tam pár staříků, se kterými se budeš moc pobavit. Teda jeden stařík, tohle to zase takový stařík není. Ale to jsou slušný peníze, hele. To jsou slušný peníze, to jako ne, že ne. Tak, teď máme tři lučišníky na každé straně, to je dobré. No, není, ale lepší než dva lučišníky. Jo, to už jsou docela slušný vlny. Já se obávám, že úplně ta palisáda jako nevydrží. Jop. Vem si zlaťák. Ukradli mi dětka. A zrovna toho nejdůležitějšího. Takže v podstatě, když vám ukradnou Hermita, tak šlus. S ním. To je... Jo. Ale ne, tebe nechci. Pojďme to upgradeovat. Můžeme to upgradeovat. Lučišníky. Za poslední peníze lučišníky. Tududu. Máme bankéře. Bankéři, proč si nevzal ty prachy z minula? Co? Z minulého ostrova? Mě by zajímalo, jak ten bankéř se sem dopravuje. S náma nikdy nejde. Má jako vlastní loď určitě. Za ty prachy, které my mu dáme, tak on si určitě koupí vlastní loď a jede svojí nějakou lodí. Vykuk. Tak. Bra. Nemáme peníze. Nemáme lidi. Nemáme staříky. A jo. Koukám, že ta hra... What? Tady nic neroste? Tady měsíční krajina? What? OK. Neříkej, že se tady začalo hrát na roční období třeba? Nebo na nějakou takovouhle srandu? Zainvestujeme do jedné zdi, doufáme, že to je ta pravá. Navíc nemáme, protože jo, veškerá tráva je spálená, veškerý stromy jsou opadaný a mrtvý. Tady byla farma, potok, vyschlej, total.
Ha. Zajímavé. To je v skutku zajímavé. Tak to jsme ještě víc v háji, než jsem myslel. No dobrá. Z toho se jen tak nedostaneme. Budeme muset doufat, že to půjde. Ale nejsem si tím úplně jistý. Máme jedinýho hermita, který je dva hermity vlastně. A jeden z toho je na prd, teda aspoň. Úplně... Ne, my nemáme peníze. Máte peníze? Zabili jste něco? Našli jste něco? Nějakého červa aspoň? Nebo potkana? Nebo krysu? Ne? Nic? Tak jo. Bankéři, pusť mě za tebou. No dobrá, hledajte se. Pro dnešek by to asi stačilo. Zjistili jsme spoustu věcí. Spoustu věcí, které bylo dobré vidět ještě tak před dvěma díly. Abychom mohli pokračovat, ale to je tak. To je tak. Chybama se člověk učí. A respektive poznáváme tu hru. Já už jsem teda se bál, že ta hra nic jako nenabízí novýho, nebo to dělá nějak podivně všechno. A samozřejmě žeru teďka zprava, že jo. Ne, oni jdou z obou stran. No tady vydržíme, tady bohužel ne. Jop. Ne! Au. Ne, to do těle se ne a ne trefit. OK. Tak jo. Dobrá. Jo. Ale my problém, že nemáme peníze na opravu zdi ani. Jo, jsou tu roční období. Výborně. Takže jo. OK, zajímavá změna. Nemáme co lovit. Nemáme farmy. Farmy jsou taky kaput, mimochodem. Teda to vypadá. Tak to je asi rip tohodle let's play, protože dál se nedostaneme. Nemáme lidi, nemáme peníze a nemáme jak peníze získávat a nemáme ani jak si koupit lučišníky, jak si koupit jak si opravit zeď tady třeba mimochodem, nemáme. Takže jo. Ha. Tak já myslím, že bychom to rovnou tady mohli zakončit. S tím, že teda si můžeme pak začít novej playthrough, novou sérii, kde už budeme vidět co a jak více. Teď jsme poznali spoustu věcí, jak to funguje ta nová hra Two Crowns a dostaneme se určitě dál. Tady jsme skončili, tady to dál jako nepůjde. Ale to hlavně díky tomu failu teda z toho odchodu z toho minulého ostrova. To, kdybychom měli všechno to, co jsme měli mít sebou, tak jsme to v pohodě přežili asi. Ale to je pro dnešek a z téhle série všechno. Já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.